našeho řádu navrhovat celé slovo paní Mínka Rovna Kocová, paní Právě Vysokor. Chcete k tomu něco dodat? Tak já myslím, že vyvodnění je celkem hezky popsané. V tom materiálu, které jsme dostali, abych to jenom rychle shrnul. Jedná se o dvě změny, předkládané jako jednu věc, protože je to věc, abychom dali jednací řád do souladu s ustálenou praxí, která spočívá v tom, že v našem současném jednacím řádu máme napsáno, že volíme právě tři členy návrhové komise, zatímco pravidelně volíme členů pět nebo čtyři, ale prakticky nikdy ne tři. Tudíž pravidelně svůj jednací řád porušujeme, navrhoval bych ho opravit. A druhý věc, vzhledem k tomu, že už stejně každé zastupitelstvo je nahráváno, není nahráváno v kvalitě, která je dokonalá. Na druhou stranu samozřejmě ten záznam je možná celkem jednoduše prodezvané oko zaměnit s oficiálním záznamem, nepřidává to zastupitelstvo na důstojnosti, jeho členům to nepřidává na důstojnosti toho, že ten záznam například zvukově není úplně nejlepší. Proto navrhnu opět dát náš jednací řád do souladu se zaběhnutou praxí a oficiálně povolit nahrávání zastupitelstva, tím, že následně se radě dává dle mého názoru relativně dlouhý termín na pořízení techniky a zařízení celého technického stavu. Zastupitelstva zlepšit a působí to neúplně profesionálně, nedává to důstojnost těm, kdo si někdy po nás žádný záznam nechtěla. Prosím, víte, je nějaká představa, kolik takový zařízení stojí? Radě se dává čas, aby k tomu zabral nějaký návrh. Já jsem posledně navrhoval, respektive myslím, že když navrhujeme do rozpočtu položku 50 tisíc, tak ji zdaleka nevyčerpáme, myslím si, že to technika se dá podívat kolem 20. Velmi kvalitní. Paní Čínka, tak si se vás stala. Já jsem vlastně to tomu chtěla doplnit, že když se podíváme na to, s jakými částkami město hospodaří, takže toto by byla částka vyloženě malá, drobná, která by v žádném případě rozpočet nikde nenarušila a určitě by to přispělo k transparentnosti našich jednání. To, že nikdo nikdy nepožadoval, to je jedna věc, ale zase my se setkáváme s požadavky, že veřejnost nemá třeba čas nebo chuť tady sedět celý večer a potom z toho záznamu ty body, které jí zajímají, tak se ti lidé rádi a případně opakovaně podívají. A je to vyloženě pro transparentnost naší práce a pokud k tomu budou mít někteří zastupitelé negativní postoj, mají nějaké své osobní důvody, proč nechtějí, aby někde ten záznam byl, tak chci, že to určitě není náš poslední návrh a budeme se snažit zastupitelé o vhodnosti této věci přesvědčit.
Jenom tak doplním technicky, že pokud se jdu pamatovat jednacím řádu stávajícím, zde nesouhlasu většiny rozhodnutí, a tento záznam není účet veřejný, že to pro vnitřní potřebu dostat. A to se v tomto, pokud vím, mění. Respektive tohle se neřeší, a ale že to se dělá. Že ten záznam bude veřejný. Ten, co se pořizuje, ten, co by se pořizoval. Ne, to další, další vysvíte? Mně teda přijde, teda mě to audio, nevím, kolik je to video, to lepší, je transparentnosti, než ten audio záznam. Povolíme risk, pardon. Radši bych těch několik desítek tisíc zložil do instalací tady té kamery, třeba na výjezdech města, než to si myslím taky, že je důležitější než tady. Je třeba obráceně, abych to zrovna udělal, já bych radši by se mluvil do těch kriminalitě, než... Náš rozpočet jsme se obojí. I to je možno. Dobře, dám. Dobrý večer, Martina Maculová. Já jestli můžu trochu k té veřejnosti, možná ten záznam někteří se požádali, protože vědí, že ten, který se pořizuje, vlastně není veřejný. A úplně jako nesouzním s tím porovnáváním, kde by to bylo efektivní, ale já si myslím, že přece jenom ta zpráva věcí veřejných, kterou máte v ruce, by měla být přístupná i těm, kteří se tam prostě nestihnou dostat, ale to nemůžou z různých důvodů. A vzhledem tomu, jak se otevírají radnice obecně veřejnosti, tak tohle si myslím, že by byl velmi zajímavý krok vůči tomu, co tady děláte a spousta lidí si toho strašně váží a měli by třeba mít možnost to slyšet a případně i teda vidět. Já jsem pozorně zastáncem obojího, protože my volíme si to jenom jednou za 4 roky, ale možná jsme vlastně měli vidět i průběhu těch let a nejenom tady. To je pravda, jestli to bude komentovat ten příspěvek, ale nechce se mi věřit, že z těch 3300 obyvatelů má čas a chuť, nebo tedy spíš nemá chuť, jenom tři slova. Jeden, teda tři. Jste přišli. Já řekl bych, že ten důvod, proč nechtějí ty lidi chodit, bude něčem jiným. Já ho nevím. Každého člověka. Myslím si, že tohle je právo toho člověka, aby to viděl, i když třeba zrovna v tu danou chvíli není měl to vidět. Já to třeba jsem se dovolil jinak. Já, jestli tomu mohu doplnit, vlastně už to říkala paní Macorová, to je tak obvyklá věc a už mnoho let zpátky v tolika samosprávách, že já osobně nerozumím postoji zastupitelů, kteří to prostě buď odmítají, anebo to vnímají jako něco zcela nového, co by mohlo někde tvořit nějakou komplikaci nebo něco takového. Opravdu to jsou věci tak hrozně běžné. Takže z tohoto pohledu, jako já doporučuji na ně pohlížet, jako na běžnou věc. V zásadě už obojí, co jsem chtěla říct, Ilona. Já jsem jenom chtěla říct, že dokonce nejsou pořizovány jenom záznamy, ale jsou prováděny online přenosy. Jo, že když třeba na pražských městských částech probíhají zastupitelstva třeba o 3 hodiny odpoledne, kdy teda skutečně veřejnost málo kdo se může dostavit, tak je možnost sledovat ten záznam na Facebooku nebo tam to umístí, ale prostě online přenosy. Já bych byl určitě zastáncem, aby tady ten audio záznam byl klidně zveřejňovaný. Myslím si, že to tam se skutečně zveřejňovaný je. Ale ta video nevím, kvalitu předanou hodnotu.
Děkuju. Já jestli můžu, já tam vidím určitě přidanou hodnotu v tom, že člověk, který vás nezná osobně, neviděl vás, obtížně si přiřadí hlas k tomu, co kdo říká. Já třeba, když jsem si porovnával, něčemu nebylo rozumět na tom videozáznamu, to chtěl jsem vidět, co tam bylo, porovnával jsem si to s tím audiozáznamem, ke kterým jsem se díky potřebám zastupitele dostal, teda z jednoho zastupitelů. A tak jako ten audiozáznam je i nepřehledný, je náročnýho poslouchat. Ten video je daleko přehlednější, protože je vidět, kdo mluví. Můžu se zeptat, prosím, tato technika vypadá velmi vyspěle, kolik stává a proč teda ten záznam není lepší na tom vašem? No, není lepší, protože v možnostech týhletý kamery je to, není to nijak vyspělá technika, je to nejobyčejnější jakoby outdoorová kamera, která je převážně jako na to, aby ti člověk přepnul na helmu, na kolo nebo na lyžích a dělal ty záznamy ještě jako. Já jenom si to můžu asi na toho stout, protože je velký problém, spíš není ani ten podraz, který z té kamery docela je slušný, ale do zvuku, který je špatný, takže jim nebude lepší kukovat, že nepodržíme nějakou profi techniku, relativně profi techniku, na kterou bude hodný a tu kameru napíšno. Ty částky, já jsem tady narodil částku do rozpočtu 50 tisíc, reálně říkám, že velmi kvalitní techniku pořídíme v roce 1000 maximálně. A nemáte pocit, že se prostě umístí ta kamera na jedno místo? Že vlastně tím taky znemožňuje těm divákům vidět, kdo mluví třeba věc. No, proto na to pořídit lepší techniku, která se bude buď otáčet, nebo ke chvíli, aby se technika bude dělat aspoň dvě, a to jsme měli zpěstí. Já si myslím, že mě diskuze byla bohatá. Já na hodinu hlasoval. Že to usnesení je dlouhý, myslíte, že ho mám si přečíst nebo slovenu? Každý přečte. Navrhuji, aby se hlasovalo o vlastně přesnění číslo 11, odmeno 6, 26, 26 a tak dále. Kde je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? Zdržel se. Usnesení nebylo přijato.